Dobrý den, tady Hranáči. Já vám volám, prosím vás, na váš inzerát, že hledáte zodpovědného a soudného vyhazovače na brigádu do druhého poloviny listopadu na diskotéku v Kraslicích. No, zkušenosti jako takhle, já se jako by moc neperu, vždycky se to snažím vyřešit prostě nějak jako rozumně tím dialogem, ale třeba když jdu s kamarádkou na diskotéku a hlídám jí kabelku, tak je to všechno v klidu. No dovolte. Jakou srandu. Víte vůbec, s kým mluvíte? Já jsem Martin Hranáč. Já jsem byl v Doremi. Od neckáře. Znám kout, tam je louka a říčka a háj a písek jak mouka a rybářský ráj a sůva tam houká a hedvábnou tmou ta louka si brouká tu mou. Naschledanou. Prstích mám koltů pár set, mi smrt na mne zuby cení. Bandidi robcí jdu krás. Tak by snad račte znát tyhle příběhy vážení, i vám jednou bylo sednát. Znám kud, tam je louka a říčka a háj a písek jak mouka a rybářský ráj.